Orion Hlídka dnes opět cestovala po republice, aby našla šťastné výherce. Dnes se štěstí usmálo na Lužice. Tady máme hvězdičku Orion. Máte nějaké Orion výrobky? Máme. Tak se na ně pojďme podívat. Já vám je podám. 13, 14, 15 Orion výrobků, to je 100 000. Jupi! Mně dnes připadáte jak sen. Stačí mít hvězdu v okně a co nejvíc výrobku Orion a zítra můžete vyhrát třeba vy. Vyhrajte v Orion hvězdné soutěži 100 000 korun denně a jeden z 20 vozů Kia Rio. Orion.